Penzion Terasa je v klidné části Velkých Losin. Přístupná pro vozíčkáře je zahrada s dětskými atrakcemi a dvě restaurace. Jeden bezbariérový dvoulůžkový pokoj je dostatečně prostorný a má také sociální zařízení splňující požadavky vozíčkářů. Státní zámek Velké Losiny má pro vozíčkáře přístupné pouze nádvoří a přilehlý zámecký park. Jak uvedl v rozhovoru plavčík, do bazénu je možné se dostat pomocí zvedáku. Všechny bazény mají také pohodlné schody opatřené zábradlím. Pro přístup k saunám a masážím slouží výtah. Sociální zařízení pro vozmeny splňuje všechny požadavky. Ruční papírna ve Velkých Losinách je pro vozíčkáře nepřístupná. Chata Paprsek je pro výletníky bezbariérová s nádherným výhledem na okolní hory. Pochutnat si můžete na kynutých knedlících s borůvkami. Stezka v Oblacích začíná dlouhou frontou na lanovku. Zde ovšem mají vozíčkáři i s doprovodem přednost. Obsluha dolní i horní stanice lanovky se vzorně postará nejen o cestující, ale i o vozík. Je zde pouze limit váhy vozíku do 50 kg.